vlogísek, máme tady další vlogísek a máme tady další čtvrtek a vy víte, co se děje ve čtvrtek, možná částečně někteří. Tak jeď. No, doufejme, že dneska nebude moc hlídek vypuštěných, protože co jsem dneska tak jel přes den jenom, tak jsem viděl asi 6 hlídek, což bylo celkem crazy. Takže doufám, že dneska večer to bude v klidu. Bylo to vypadá, jak kdyby mu něco chybělo na té SPZC, nechci nic říkat. Bavorák. Tady tento krásný úsek. Ty vole, tak to je brutální západ slunce. Tak to je brutální západ slunce a bávo to tady posílá. Nádhera. No jo, musíme si užít posledních pár krásných dnů této sezóny, protože se nám to blíží ten konec. Sotva to začalo jezdit, lítat, sotva začaly kolínka, tak už to tu končí, vole. No jo. Tak jdeme mrknout na D-Oil. No, mám se co učit, bože můj. To milují. Tak uvidíme, jak to bude všechno na D-Oilu, no. Pokud tam vůbec dneska někdo bude, vole. Jo, zase hromada motorek, pičo. To tady, snad studma pak vyjedu, vole. Doufám, že jo. Pa, ještě pojď tady tak. Tak, nádhera, krása, nádhera. Na chvilku sedneme a do 15 minut to vidím na přesun na úhačko. Jo, jdeme se projet. Večerní group ride, tady má někdo krásky. No, teď otázka, jak na tom budou fízlové. Zatím tu nic nevidím. Pěkně. Let's go, noční vole group ride. Jo. Čím to se dá, kolik nás je, vole. Tady opatrně na těchto lesních cestách. Za náma máme taky ještě řadu. A před náma fronta jak blázen. Doleva? To se mi nějak nezdá, spíš doprava, ne? Kdo to vede, vole? Spíš doprava, ne? Když jdeme úplně špatně, to nevadí, aspoň se trošku projedeme. Jo, to je jak noční rally úplně. Víte, tady fakt člověk už nic nevidí. Jo, ten borec se mnou má ukrajinskou značku, vole. Nebo je to ukrajinská, jakože UA? Ty vole, já si musím zjistit, co to je za značku. Ještě mi to napište, co je za značku UA. Mě zajímalo, ty vole. Ajajaj, co pak to tady máme? Otáčíme se? Chao.
chaos. Chaos. Pičo. Ok, tak tady už tohle neznám, vole. Tady má jsem ještě nikdy nejel. Tak aspoň prozkoumáme něco nového. Tady to je jakoby, kdybyste jeli z okruhu doleva, ale pak byste jeli rovně jakoby dál na, co já vím, na západ asi, nebo nevím. Tyhle. My jako poletíme po dálnici, jo, ty pičo. Tak jo, no. Možná to bude lepší, no, na to, aby jsme se vyhli fízlům. Dva chábři jsou ještě za náma. Hádám, že to jsou jední z vedoucích. Tady je úsekové měření. Dobře, ještě jsem se podíval na vejs, kurva. Pičo, kudy to jedem, vole. Co to je za cestu, vole? Param pam pam. Já se prostě nechám unášet proudem. Případně se pak odpojím, no. Případně se odpojím, otočím to a poletím na oháčku prostě. Ale tak trošku mě furt zajímá, jakoby kudma to chcou vzít, vole. A už to otáčíme. What the fuck. A pěkné zvuky. Ty pičo, co se tu děje, vole? To jsme přijeli na housku někam? Boris Trenka, vole, vytahuje Triumfa. Tak jo, no. Tak jo. Hele, mě se neptejte, jo, dneska, vole, já jsem tady úplně confusion. Já jsem tady úplně zmatené. Doprava? Ty pičo, jebe? Tak jo, no, tak. Tak teda doprava, vole, no, tak jo, když říkáš. Však tady to nikam nevede. Co to kurva je? Ty pičo, dobrý horizont, vole, a na něm křižovatka, no. To najdeš jenom v Česku, vole. Ty pičo, to jsou cesty, vole, to mě poser na holý záda. Tak jsme tady nějaké v zadní části. Hezky pěkně v klídečku. Doporučuji vám, jestli nechcete, vole, schytat nějaký bordel nebo něco, tak se držte ve skupinách poměrně vzadu. Protože vepředu se zkrátka dělá bordel. Doprava? Hej. Vám asi šlehá, ne? Ty vole, kurma, to jedem. Jako na to, jak se mi tady nechce jet, nějakýma těma prdelema, tak jako to víc jsem zvědavej prostě. Co to tady sakra vymýšlejou za kokotiny? Tetčice? Kámo, kde to jsme, vole? Já jsem se na ně nevysral a nejel prostě normálně rovně, vole. Mám šplouchá na maják? Waze mi hlásí, otočte se. Ty pičo, kam to zjedem, vole? Jo, vepředu jde asi nějaký borec na enduru, který si řekl. Ty pičo, jdem, vole, prozkoumat celé okolí Brna. Seru, a to jedu do Chorvatska. To já se asi fakt nějak odpojím, kámo. Jestli ještě jednou budu zatáčet někam, kam nechci do piče, tak se asi odpoju. Protože já teďka úplně jako nechci na nějaké obří noční výlety. Ještě když tady nikoho neznám. Kamaráde! 20 km od Poháčka, to není možný. Čo, kde to jsem, ty vole? Ok, serpentiny, zatáčky, bych si tak zajel, ty vole, přes den. A ne v noci. Jako jsme 30 km od Brna, vole. Já se tady odpoju, vole, já vás prcám. Dobré, prcáme na to, vole. Co to kurva je, vole? Kde jsme, do píči? Ivančice. Co to kurva je, vole? Oni to chtěli jakoby asi tady spodem, vole, jo? To je extrém, vole. No dobré, dámy a pánové, nevím, jestli vůbec tady z tohoto něco budu stříhat, vole. Prostě možná ani ne, uvidím. Třeba to zůstane v mých rádoby úplně random nahrávkách. A jestli jo, jestli z toho něco se stříhám. Takže teďka udělám rychlej prostřih a na uháčku za 3, 2, 1. Tak jsme konečně na uháčku, no.
Čiže dneska to je lidi, vole, jak sraček. Píče lidi jak sraček, vole. No, sedím, že tady ještě nejsou fízlové. No, tak se jdem prejít. Jako strojů tu dneska moc není, ale těch lidí, kurva. Bude, tam má grill prostě, vole. Ty kokot. MT-125. Jo, jo. S fake a krapem. Jdu se zeptat, vole, kurma jeli tady ti to z té druhé skupiny, z Motobrno. Už natáčíme. Počkej, ty jsi říkal, že hrozně funím. Ty se spíš jakoby směješ. Ale budeš komentovat ty, já nemůžu, já funím. Tak jo, tak to jdem projít. Kouřím taky přestaneš. Tak, to mi jako rozkazuješ. Aha, tak jo. Jinak žádný další motovlog. Jo, s nima jsem jel, vole. S nima jsem měl původně přijet. No, tak jdeme dál. Čakruje. Já dělám to, motovlog. Motovlog, tak jo. Usměj se. Kameruješ? Jo. Hlavní kameraman. Tak jo. Dominik, na parkovišti. Ne. Běž za ním, běž za ním. Vlogísek. Vlogísek, cože? Jsem bez toho vůbec nic neříkal, že? Ne. Můžeš rovnou smazat ten vlog. Co? To můžeš rovnou smazat ten vlog. No, dneska je to takový chabý. Sociální baterka minus? Jo. Nejbej se. Oh shit. Tak jmenuj, co to ještě má? Yamaha. Afrika. Já na to nejsem dobrý člověk, na tohle zrovna. To bude, nechám prostě, vole, ticho. Můžeš tam dát do pozadí nějakou dobrou hudbu? Dáme fotoshoot? Kdy? Já se neumím fotit. Tak ti budeš jenom pozovat. No právě, to musíš říkat ty, to je tvůj vlog. Ne, ty máš teďka mikrofonu udržky, takže teďka je to tvoje. Ale ty jdeš slyšet taky. Jej, ale to je hodně špatně. Tak pojď blíž. Já jsem si ještě uvědomil, že to jsou fízlové, vole. No dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Trošku chaos, vole, jsem zvědavý, jestli to vůbec teda sestříhám nebo ne. Bude takový zastraný chaos, vole, co se dneska stal. Celkem funny. Takže tak no, pokud toto video teda vyjde, tak vám samozřejmě jako vždycky děkuji za sledování videa. Dej odběr, dej like, vole, ať ti to hnedka přistává prostě do doporučených. A u dalšího videa, kola dolů.